Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc, v němž teď právě čteme dokument, který vnitřní prediktor SSSR nazval Zahrát si pětikopějkový Boston. Já vám přeji příjemný poslech a dobrou soustředěnost a dobrou paměť, protože informací v dílech vnitřního prediktora SSSR je vždycky hodně a není úplně jednoduché je vstřebat, tak ať se vám to dobře daří. No a my začneme posledním odstavcem z minula a navážeme plynule dál. Reálnou historii amerického pacifismu z období druhé světové války je možné vidět ve filmu Zrození hrdiny. Já jsem se na ten film hned včera podívala. Je to film z roku 2016, režíroval jej Mel Gibson. A vážení přátelé, doporučuji vám, pokud jste ještě neviděli ten film, zhlédnout. Jedna věc je to, že v něm vidíme, jak píší autoři, americký pacifismus v realitě, a druhá věc je, že v něm vidíme hrůzy druhé světové války, a to tak plasticky v obraze, že nás to nemůže nepřivést k myšlence, kdo nebo co je to za entitu, která ty války stále vyvolává a organizuje. Je to totiž příběh z boje Američanů na Okinavě a je to opravdu strašlivé, strašlivé. Tam to byla jatka a Mel Gibson to ukázal velmi syrově nebo až surově. A v tu chvíli si člověk říká, co je to za monstra, která ty kluky zas a znovu posílají na jatka pořád na stejnou kvótu a zas a znova. Doporučuji shlédnout z mnoha důvodů. Najdete to na Uložto. A my pokračujeme už. Stejná hnutí v ruském impériu, tolstovství a duchovní bojovníci a také Mahátma Gándhí a jeho filozofie nenásilí. Abychom text nezahltili historickou faktologií, o historii vzájemných vztahů kvakerů a Ruska si může přečíst každý, a teď je tady uveden odkaz, kde jedná se vlastně o jakýsi americký bolševismus. Tady jsme minule končili. Podle našeho názoru, pokud se ve společenstvích usadila věrouka kvakerů, potom dříve nebo později musela z jejich společenství vyplynout kvalitativně jiná, nová kultura. I v případě, že se tato kultura v životě většiny jejich stoupenců neupevnila jako norma, to znamená progres nenastal a ustálila se na úrovni v uvozovkách prohlášení, je jedna věc, životní praxe, to je druhá věc, jádro se muselo sformovat. Toto jádro je jádrem celého protestantismu ve svých mnoha početných větvích, v mnohém zapomenutými na odkazy otců. Hodnotit protestantismus podle luteránství a anglikánství je to samé, jako hodnotit ruskou civilizaci podle procesů probíhajících v Kyjevě, Minsku a po Baltí. Blbne Angličanka, propírají se všichni anglosasové. Blbne Ukrajina, propírá se celý ruský svět. Tyto v uvozovkách elity a území, jakož i území Evropy, kde se tradičně usídlilo anglikánství a luteránství a s ním i lichva, je jen místem, kde se udál náboženský rozkol, kde došlo k potlačení prvopočátečního křesťanství nebo těch prvních křesťanských tradic a kultury, židovatikánskou hierarchií. Pro úplnou představu se podívej, a zase je zde
uveden film Nejskorumpovanější země světa, Británie. Právě ti, kterým bylo židokřesťanství, biblický projekt, morálně nepřijatelné, ve středověku projevili odpor a přijali kulturní formy protestantismu, které nebyly úplným útěkem ze situace, která v té době nastala, přece však nedovolili ztratit víru a tradice. Přirozeně řízení na základě principů ležících ve věrouce kvakerů, to není řízení přes hermetismus poznání nebo úrok nebo jiné způsoby potlačení vědomí pro účely moci. To je řízení na základě předvídání, které se rodí na základě zhora získaného rozlišení, pochopení získaného a využití poznání pro účely řízení ve prospěch celého lidstva. Jednoduše, řízení realizované spravedlivým. Všechny ostatní řídící subjekty snažící se o globální řízení, které ale nemají upřímné úmysly žít v souladu s ostatním světem, jsou zbaveny přístupu k plánům tvůrce, který je poskytnut spravedlivému. Při současné korporativní etice, v závorce, ať na ní nadávají, jak chtějí, stejně jako všechno ostatní ve společnosti, je jen spravedlivým odrazem přání davu, vyhrává ten, kdo rychleji reaguje na vnější změnu prostředí. Prý to není spravedlivé, že všechno v uvozovkách dobro, které lidstvo nahromadilo, se takovým nenuceným způsobem odevzdává řízení spravedlivým. Wikipedie uvádí počet stoupenců kvakerů okolo 360 tisíc, ale, jak víme, není hlavní množství, ale ty ideje, které pokud vyplavou ve společnosti na povrch, budou připraveny podnítit většinu ke změnám a umožní většině získat naději. Ale máme posvátný cit naději, Boha přicházejících dní. Ona v duši, kde je vše pozemské, žije navzdory útrapám. To je úryvek z básně Michaela Jurjeviče Lermontova. To jisté je možné říci o bolševicích v Rusku. Jádro bolševismu může být nevelké, ale pokud si ideje bolševismu prorazí cestu do vědomí obyvatel Ruska, potom to může vyvolat nebývalou podporu, hlavně aby to bylo ve správný čas a na správném místě. V celku takovéto chápání protestantismu trochu škrtá jeho celkové chápání v ruské historii, ve které je zvykem všechny psy liberálně kapitalistické ekonomiky spojovat s protestantismem. Ale obyčejně všechno je naopak. Liberálně kapitalistický systém je plodem židovatikánského centra, finanční a v uvozovkách proletářské internacionály, přivázaným na vodítku bankstrů. Málo známý fakt historie. Nejstarší bankou na světě je Monte dei Paschi di Siena, Itálie, z roku 1472. Zmíněná banka byla založena 27. února 1472 Vrchní radou Sienské republiky k účelům vydávání mikrokreditů za nevelké úrokové sazby těm obyvatelům, kteří neměli dostatečnou úroveň příjmů. Monte dei Paschi di Siena je nejstarší banka na světě, která funguje dodnes. V současnosti má více než 2000 oddělení a 4,5 milionu klientů. V centrále banky Palazzo Salimbeni je uschovaná sbírka uměleckých děl různého druhu a unikátní dokumenty historické hodnoty, které patří bance. Sbírka není přístupná každému. První banka na světě byla banka svatého Jiří
italsky Banco di San Giorgio, existovala do roku 1805. Jak uvádí samotná Wikipedie, byla zřízena pro účely konsolidace veřejného dluhu sdružením penězoměnců v Janově v roce 1407. Mandáty banky na rozdíl od dneška nikdo neskrýval. V čele finanční instituce byli 4 konzulové, kteří byli v přátelském nebo příbuzenském vztahu s čelnými rodinami janovské aristokracie. Z toho důvodu banka financovala mnohé janovské kolonie. Po pádu Konstantinopole právě tato banka vykonávala přímé řízení janovských majetků na Korzice a severním Černomoří, v západoevropských zdrojích nazývaných jako Gacária. V letech 1415 až 1475 působila filiálka banky na Krymu. Genueskaja Krépost, Feodosia Krym, je tady napsáno, kde konkurence mezi Benátkami a Janovem ve stylu nanajských chlapečků, která čas od času přerůstala do vojenských konfliktů, rozšiřovala vliv jednoho a toho samého pána. Pro úplnost představy se podívej, a zase je tady odkaz, na video Světová historie korupce má počátek ve starém Římě, ale ta videa jsou většinou v ruštině, nebo ne většinou, všechna v češtině, myslím, není žádné. Nadpis v uvozovkách Mystika kvakerů. Pokud uvedeme do vyhledávače v ruském segmentu internetu kvaker, potom se o tomto hnutí objeví informace dvou druhů. Jako druhá bude informace popsaná výše a jako první, která padne do očí, bude informace, která na první pohled k výše popsanému hnutí vztah nemá a přece je dost zajímavá, pokud se na ni podíváme v kontextu v uvozovkách asociativně obrazného systému kódování informace. Teď je tady zase video, které ale už bylo odstraněno, takže na to už se nemůžeme ani dodatečně podívat. V dokumentárním filmu kanálu REN-TV se odehrává příběh o tom, jak se námořní flotila USA, Ruska a Británie pokouší prozkoumat nepoznané objekty provázející námořní lodě v oceánu. Sovětští námořníci nazvali tyto objekty kvakery pro charakteristický zvuk, který pod vodou vydávali. Představa o tom, jaké nepochopitelné je řízení procesů na první prioritě pro lidi, zaměřené na 6. prioritu ze všeobecněných prostředků řízení, poskytuje asociační představu, naznačuje, o co jde. V období studené války mezi USA a SSSR v uvozovkách kvakeři kontaktovali všechny strany, přičemž nebylo možné zmocnit se subjektů jich vojenskými silami, a to ať USA, tak Sovětského svazu, tak Velké Británie, mají zřejmě na mysli, že ty objekty, které vlastně nepoznali a nazvali je v uvozovkách kvakery, kvůli tomu zvuku, který vydávali, tak ty vlastně kontaktovali všechny tři, USA, Sovětský svaz i Velkou Británii, respektive jejich lodě. Nebylo možné se jich zmocnit vojenskými silami a autoři kladou otázku, zda se tady v tom případě jedná o konceptuální moc. Nejednou jsme zmiňovali Světovou válku Z, zase film, kde na diváka poprvé zatlačí agresivními zombí, ale ne kdekoli, ale právě ve městě Philadelphia, stát Pensylvánie. Agrese pro biblický svět v uvozovkách se z určitého důvodu očekává z Philadelphie, závorce Quaker Town.
Datum světové premiéry bylo 2. června 2013 v Ruské federaci, 27. července 2013. Takže světová premiéra byla 2. června 2013 a v Ruské federaci 27. července 2013. V červnu 2013 se po Putinově ohlášení rozvodu projevuje Edward Snowden a po putování ke konci měsíce přijíždí do Moskvy. 11. června 2013 tiskový mluvčí prezidenta Dmitrij Peskov informoval o připravenosti Ruska prozkoumat žádost Snowdena o udělení politického azylu v případě, pokud o něj požádá. Později tuto pozici ruské vlády potvrdil ministr zahraničních věcí Ruska Sergej Lavrov. Podle všeho je Snowden spojkou pro struktury s anti-žido-vatikánsko-RPC plány, který měl zřejmě informaci o neviditelné globální moci, včetně té, která je za vývěskou žido-vatikánsko-RPC konsenzu. Pokud vezmeme do úvahy nejdostupnější zdroje v uvozovkách zakázané, především z pohledu západu, informace, ukáže se, že kořeny Edwarda Snowdena vedou do Pensylvánie. Jeho otec je původem z Pensylvánie, sloužil v pobřežní hlídce USA, z Pensylvánie se odstěhoval, ale vrátil se a vzal si dívku z Pensylvánie, Pensylvančanku. Rodiče Juliana Assange se seznámili v době demonstrace proti válce ve Vietnamu. Samozřejmě vztah k těmto osobám je opatrný, ale kromě asociačního spojení kvakerů, pomlčka hackerů nebo hackerů, aby se nám to rýmovalo, tady máme i plně zjevnou, ale na první pohled ničím nepodloženou hysterii západu posledních měsíců s ohledem na v uvozovkách ruské hackery. Avšak snaha západu vyjádřit, že jakési řízení v závorce strukturní i bezstrukturní, konající v zájmech civilizace Rusko bylo vzkříšeno, naráží na omezení dané technogenním charakterem civilizace západu, proto se v lexice všechno svádí na hackerství na úrovni počítačů. Podtitulek: Tři známí kvakeři 20. století. Do projevení se zákona času do poloviny 20. století měla informace o tom, v jaké rodině byl člověk vychovaný, velký význam, protože tlak informačního prostředí nebyl tak velký a člověk měnil svoje morální hodnoty zřídka. V současnosti je možné hodnotit potenciál člověka jen když se opřeme o princip praxe je kritériem pravdy. A kde a v jaké rodině se narodil, je jen částí informace, které je potřeba věnovat pozornost. Z historie je možné vybrat několik politických osobností USA, které jsou často obcházeny. Herbert Clark Hoover, podle vyznání víry, kvaker, 31. prezident USA od 4. března 1929 do 4. března 1933. Nezapomenutelný svými organizačními schopnostmi v době první světové války, zásobováním Bílé armády v období občanské války v Rusku, v závorce bolševismus, řekl Hoover na pařížské mírové konferenci, je horší než válka. Níže rozebereme, odkud plyne takovýto postoj ze strany patriotů USA.
Dále bojem s hladem v letech 1921 až 1922 v sovětském Rusku. V závorce 13. července 1921 se Maxim Gorkij s vědomím vedení země obrátil s výzvou ke všem čestným lidem s prosbou o pomoc s potravinami a léky. Herbert Hoover, který řídil americkou správu pro pomoc, ponechal politiku bokem a energicky se ujal problému v Rusku. Na období jeho mandátu připadly nejtěžší roky Velké deprese. Tradičně je zvykem Hoovera jako prezidenta obviňovat, že nebyl schopný navrhnout účinnou strategii překonání vzniklých problémů, něco na způsob nového kurzu. Jeho nástupce Roosevelta tady mají na mysli ten nový úděl New Deal. Avšak mnozí historici zastávají názor, že Hoover jednoduše neměl štěstí. Když krize vrcholila, nepomáhala žádná opatření. I nejaktivnější prezident by narazil na limity svého mandátu a Rooseveltovy reformy byly uskutečněny a účinné, když vrchol deprese už pominul, přičemž Roosevelt pokračoval a významně posílil řadu opatření přijatých ještě za Hoovera. Takže to byl Herbert Clark Hoover, který byl v čele USA od roku 1921, od března do března 1933. Další. John Edgar Hoover. Vyznání víry, presbyteriánství, ale je to s otazníkem. Zakladatel FBI, ředitel FBI, 22. března 1935 až 2. května 1972. Svého druhu unikátní systémový řídící pracovník. John Edgar Hoover je takto hodnocen autory. Hoover v roce 1917, když pracoval v kongresové knihovně USA, novátorským způsobem reorganizoval a zlepšil fungování knihovny a ukončil večerní právnickou fakultu Univerzity George Washingtona. Byl přijat na Ministerstvo spravedlnosti USA. Měl na starosti pátrání po osobách vyhýbajících se vojenské službě. Zakrátko už vedl oddělení registrace obyvatel nepřátelských států. V roce 1919 byl jmenován jako velitel Všeobecného zpravodajského oddělení Ministerstva spravedlnosti USA. Poté, co se do vedení Ministerstva spravedlnosti dostal Alexander Palmer, kvaker, stal se jeho asistentem a zúčastňoval se organizace hromadných zatýkání a vyhošťování radikálů z USA, což dostalo název Palmerovy razie. Palmer Raids. Hoover za krátký čas vytvořil kartotéku 150 tisíc podezřelých osob a k roku 1921 už obsahovala 450 tisíc záznamů. Palmer a Hoover zorganizovali největší hromadná zatýkání v historii USA. K lednu 1920 bylo zadrženo nejméně 10 tisíc lidí. V roce 1921 se stal Hoover náměstkem ředitele úřadu pro vyšetřování. V roce 1924 prezident Calvin Coolidge jmenoval Hoovera ředitelem úřadu pro vyšetřování. Tak to bylo k těm osobnostem, o kterých se moc nemluví, ale jejich působení podle názoru autorů bylo v USA velmi důležité a já to ještě jednou zopakuji. Jedná se o Herberta Clarka Hoovera, který byl vyznáním kvaker a byl to 31. prezident USA od roku 1929 do roku 1933. Dále John Edgar Hoover, ředitel FBI. A dál, jestli mají na mysli, asi ano, pana Palmera, který byl
kvakerem a který byl šéfem Johna Edgara Hoovera, Alexander Palmer. A pak ještě je zde zmíněn prezident Calvin nebo Kelvin Coolidge, ale nic bližšího už dalšího, kromě toho, že jmenoval Hoovera ředitelem úřadu pro vyšetřování, tak prozatím další informace tady o něm nejsou. Tak jestli i on, ale asi ano, protože je to tady vyznačeno, zvýrazněno, tak i jeho zřejmě mají autoři na mysli, když hovoří o těchto důležitých nebo významných osobnostech Spojených států amerických, o kterých se moc nemluví a kteří buď byli přímo kvakeři, anebo měli vyznání blízké kvakerům. Pokračujeme. Červená hrozba, anglicky Red Scare. V terminologii tohoto období a v oficiální historiografii je to hrozba revoluce a nástupu světového komunismu v dalších zemích, ale ve své podstatě je v uvozovkách rudá hrozba, ve svém projevu v USA čistý trockismus a anarchismus pod vývěskou marxismu, proto když se Amerika setkala s internacionálou, banoucí z Evropy, začala ji všemožně potlačovat. To samé dělal i Stalin spolu s bolševiky. Položme si otázku, a kdo je vždy hlavní? Kdo si vždy jako posedlý podmaňuje každé nové hnutí a přetváří ho podle principu účel světí prostředky? Psychotrockisti, přičemž v popředí jsou vždy židé / kosmopolité. Proto není překvapivé vidět v Američanech posedlých v uvozovkách jenký, vždyť v podstatě v popředí vidíme posedlé židy, kteří sami sebe nazývají Američany. Velmi pohodlná technologie štvaní proti sobě. Židy není vidět, vidíme jen to, co oni provádějí. Proto nejhlasitěji křičícími a nejkrutějšími nacionalisty všech států jsou židé / psychotrockisti a až potom přisluhovači, v podstatě jen na krok vzdálení od Downova syndromu, aby byli lehce řiditelní. V jejich genofondu leží algoritmus. Ať se děje cokoliv, je třeba postavit se do čela, protože to v případě šťastné shody okolností vynese na vrchol pyramidy. Čím níž je člověk duchovně, tím výš zdvíhá nos. Nos se tahá tam, kde nebo kam, nebo nosem se snaží vytáhnout tam, kam duší nedorostl. Zdrojem zrodu marxismu je, jak víme, kontinentální Evropa. Hegel je plodem luteránství, Marx, který zakusil Hegelův vliv, je vnukem rabína. A k tomu jsou tady poznámky, takže se na ně hned podíváme. Nejprve na toho Hegela. Hegel se narodil ve Stuttgartu 27. srpna 1770 v rodině vysoce postaveného úředníka Georga Ludwiga Hegela, tajemníka finančního úřadu na dvoře hercoga Karla Eugena von Wittenberga. Hegelovi předci byli luterány z Korutanska, vyhnanými z Rakouska v 16. století v době kontrareformace a usazenými ve Švábsku. A teď Marx. Karel Marx byl třetím dítětem v rodině trierského advokáta židovského původu Heinricha Marxe, pocházejícího z rodu rabínů. Krátce před narozením Karla v roce 1817 přijal křesťanství, luteránství, aby nestratil titul soudního poradce. Jeho děti, včetně syna Karla, byly pokřtěné v roce 1824. Žena přijala křesťanství v roce 1824
po smrti svých rodičů, kteří jako rodina rabínů byli proti tomuto kroku. A vracíme se zpátky. John Edward Hoover byl přijat mezi svobodné zednáře 9. listopadu 1920 do v uvozovkách federální lóže číslo 1, NO1, a na stupeň mistra pomlčka svobodozednáře nebo svobodného zednáře postoupil jen 2 měsíce před svými 26. narozeninami za své 50-leté působení jako svobodný zednář získal množství medailí a ocenění. V roce 1955 dosáhl 33. stupně zasvěcení ve starobylém a uznaném skotském obřadu svobodných zednářů USA a získal titul úřadujícího vrchního generálního inspektora. Žádlil na politické lídry, jelikož byl zasvěcen do mnoha tajemství, vytvořil si negativní vztah k takovým postavám jako John Kennedy, Martin Luther King, jak roztroubili média, Trump z Bílého domu odstranil bystu Martina Luthera Kinga, kterou tam umístil Obama, a jiným, čili že měl negativní vztah, kromě k Johnu Kennedymu a Martinovi Lutherovi Kingovi i k jiným osobám, které velebila bohéma a které byly z pohledu puritána parazity společnosti. John Hoover byl znám jako iniciátor pronásledování Elena Frieda, moderátora v rádiu z Clevelandu, který poprvé použil termín rock'n'roll. Na konci 50. let minulého století Frieda obvinili z úplatkářství. Prý bral od diskjokejů úplatky za protlačování některých písní. Hoover tuto hudbu vnímal jako rebelskou, podvratnou, s tím, že má negativní vliv na mladé pokolení. A tady zase poznámka. Jako král rock'n'rollu snil o kariéře agenta FBI a psal udání na Beatles. A kdo? Jestli tedy Hoover, nebo spíš asi ten Fried? Připomeneme film Zero Grad, nebo Město Zero, Město Nula, který v popředí znázorňoval historii boje v uvozovkách zastánců státu, v závorce Vladimír Menšov, a demokratů kosmopolitů Oleg Basilašvili. Na pozadí lásky a odporu k rock'n'rollu ukazuje se, že v Americe probíhaly stejné procesy ve stejné době. V době působení J. E. Hoovera se vystřídalo 8 prezidentů USA. Nikdy se neoženil. A teď zase poznámka. Hoover se vyjádřil takto. Jednou, když jsem byl ještě mladý, jsem se zamiloval. Později jsem se celkem oddal, nebo celé oddal FBI. Není žádné svědectví o tom, že by Hoover někdy měl sexuální vztahy se ženami. Ve vyšších školních ročnících Hoover občas chodil za děvčaty, ale více času věnoval sportům. Byl proslavený díky mistrovským debatám, hlavně v případech, kdy byla řeč o boji proti rovnoprávnosti žen. Hoover byl oddaným synem. Když mu bylo 26 a zemřel jeho otec, rozhodl se, že se nikdy neožení a bude žít s matkou do konce jejího života. Matka žila ještě 17 let, ale ani potom se Hoover nikdy neoženil, jelikož byl přesvědčený, že žena je základní překážkou pro muže v jeho kariéře.
jediným blízkým přítelem Hoovera v době posledních nebo po dobu posledních 44 let jeho života byl Clyde Tolson, osobní asistent tří ministrů obrany USA za sebou před tím, než začal pracovat v FBI v roce 1928. Čas od času se v zemi objevily fámy, že mezi Hooverem a Tolsonem je homosexuální vztah. Takováto obvinění Hoover přijímal vždy velmi vážně a tvrdil, že je rozšiřují nepřátelé a pseudointelektuálové. Když Hoover zemřel, odkázal Tolsonovi celý svůj nemovitý majetek, ohodnocený na $551,000, stejně jako zástavu, kterou byla na pohřbu zahalená Hooverova rakev. Hoover a Tolson si byli skutečně velmi blízcí, ale to samo o sobě ještě není důkazem existence homosexuálního vztahu mezi nimi, protože dva muži mohou být přáteli desítky let a kvůli tomu ještě vůbec nemusí být homosexuály. A zase zpátky. Richard Milhouse Nixon, 37. prezident USA od 20. ledna 1969 do 9. srpna 1974. Narodil se v rodině kvakerů. Na jeho výchově se odrazil konzervativní vliv toho období. Zapsal se prohrou v prezidentských volbách s Johnem Kennedym. V době jeho mandátu se uskutečnila speciální operace, známá pod názvem Přistání amerických astronautů na měsíci. Uskutečnila se řada reforem, které vedly k faktickému zastavení fungování Bretton Woodského systému. Dále zazářila hvězda globální politiky. Zahraniční politiku USA v té době vedl Henry Kissinger. Náhoda? Za Nixona USA uspořádali své vztahy s Čínskou lidovou republikou po senzační osobní návštěvě prezidenta v Číně v únoru 1972 a začala politika uvolňování ve vztahu k Sovětskému svazu. V květnu 1972 navštívil Nixon spolu s manželkou Sovětský svaz jako první prezident po Franklinu Rooseveltovi v roce 1945. V době této návštěvy podepsal s Brežněvem úmluvu nebo smlouvu SALT 1 a dále byla vyvedena vojska z Vietnamu. Průběh boje médií v době prezidentské kampaně proti Nixonovi připomíná boj s Donaldem Trumpem. Absolutní nepřijetí Nixona ze strany tisku, který nosil na rukou Kennedyho, pocházel z bohaté rodiny, Nixon z chudé. To, že se to podařilo Trumpovi a nepodařilo se Nixonovi, bylo důsledkem absence volně dostupné alternativní informace na internetu v té době. Opět, Nixon byl republikán a Kennedy z demokratické strany. Vzniká dojem, že celý tisk se stabilně nachází pod demokraty. Vlastně můžeme vidět tři případy vysoké úrovně řízení, dokonce čtyři. Alexander Palmer na úrovni krizového managementu. Také působivá dávka patriotismu stírá pochybnosti. Soudě podle toho, co je dostupné na internetu, Donald Trump sestavil vládu z morálně eticky podobných lídrů. Prezident fondu Nová Amerika Steve Cole, který měl několikrát interview s Tillersonem, který byl jmenován ministrem v USA, myslím ministr zahraničí,
jmenoval 5 jeho hlavních vlastností jako člověka korporativní kultury. Maximální zodpovědnost za svěřenou oblast, tvrdost, nepodajnost, zkombinovaná s uměním dohodnout se, v zájmu záležitosti s kýmkoliv, ohromující schopnost sebevzdělávání, osvojování si nových vědomostí a návyků, absence dogmatismu, oddanost řídící práci. V informačním prostředí se objevilo nové tvrzení. Do Bílého domu přišli evangelíci. Puritáni byli evangelíci. Starozákonní v uvozovkách příloha nebyla. V roce 1646 přijal Všeobecný soud státu Massachusetts zákon o rozšíření evangelia mezi Indiány. Mnozí teď porovnávají Sovětský svaz s období přestavby se současnou Amerikou, ale procesy se liší v tom, že za oceánem přišli v kritickém momentu k moci, nebo dostali se v kritickém bodě k moci v uvozovkách američtí zastánci státu, zatímco u nás tehdy moc ztratili. Tento proces závisí jen na vlastní uvědomělosti a lásce ke své vlasti a u nás jí tehdy bylo málo. Patriotismus v Americe je následováním ne slovy, ale skutky, myšlenky vybudování přední společnosti tak, jak ji chápali otcové zakladatelé, kterou by následoval zbytek světa. Po druhé světové válce se podařilo progresivně liberální ideály zaměnit za myšlenky degradace, jakož i v Sovětském svazu. A proto to, co se dnes skrývá pod liberalismem, je správně chápáno ne jako všechno progresivní na cestě k prosperitě, ale jako moderní myšlenka na cestě do propasti. Soudě podle posledních událostí byl vektor směřování elitou USA rozpoznán a bylo rozhodnuto navrátit stav společnosti k momentu jejího nejlepšího duchovního stavu. Z našeho pohledu, jak pro ruskou civilizaci, tak pro USA, metropoli západu, jakož i pro celý svět, bylo nejlepším obdobím přátelství vítězství nad evropským fašismem. Setkání na Labi. A teď je zde odkaz na epizodu z filmu Setkání na Labi z roku 1949. Máme rádi Ameriku, máme rádi tuto zemi smělých a čestných lidí. To je zřejmě citát z toho výňatku. Film z období stalinismu vypráví o takovýchto vztazích mezi SSSR a USA, o lásce k Americe. O takových vztazích se nám nesnilo ani v 90. letech, vždyť kde by se vzali. Takovéto vztahy je potřebné vypěstovat ve společném boji se světovým trockismem na cestě ke království božímu na zemi. V celku vzniká dojem, že po vraždách Roosevelta a Stalina řídí USA i Rusko podle scénáře likvidace, přičemž chronologicky shodně. Nejprve poštvali proti sobě, zřejmě tedy SSSR a USA, potom vedli politiku odebrání morálních hodnot národům dvou mocností a za nimi i materiálních zdrojů. V tomto kontextu vypadá zvláštně démarche de Gaulle proti krytí valuty zlatem, který vyústil nejen k ukončení krytí dolara zlatem a zahnal celý svět k ničím nekrytému papíru. V čem tkvěl význam činu de Gaulle proti globální pro
globální ekonomiku. Na začátku 70. let došlo s konečnou platností k přerozdělení zlatých zásob ve prospěch Evropy a na mezinárodním obratu se podílelo stále více hotovostních i bezhotovostních dolarů USA. Objevily se značné problémy v mezinárodní likviditě, protože těžba zlata byla v porovnání s růstem objemů mezinárodního obchodu malá. Důvěra k dolaru jako rezervní měně navíc klesala kvůli obrovskému deficitu platební bilance USA. Byla vytvořena nová finanční centra, západní Evropa, Japonsko, a jejich národní měny začaly být postupně také využívané jako rezervní. Toto vedlo ke ztrátě USA jejich absolutní dominance ve finančním světě. Pro koho pracoval de Gaulle? Zjevně ne pro SSSR, ale pro toho, pro koho pracoval i poststalinský Sovětský svaz, pokud bylo třeba zatlačit na USA a USA, pokud bylo potřebné zatlačit na SSSR. Takže zřejmě mají na mysli globálního prediktora nebo globální zákulisí, že byl ten, kdo řídil de Gaulle. Mezinárodní měnový fond a Světová banka, v závorce zpočátku Mezinárodní banka pro obnovu a rozvoj, byly zřízené v červenci 1944 pod záštitou OSN v městě Bretton Woods na mezinárodní finanční konferenci 44 zemí spojenců protifašistické koalice ve druhé světové válce. SSSR byl na této konferenci nejen reprezentován oficiální delegací, kterou vedl náměstek komisaře zahraničního obchodu MS Stěpanov, ale také podepsal všechny zakladatelské finančně-ekonomické dokumenty, včetně stanov MMF a Světové banky, v té době ještě Mezinárodní banky pro obnovu a rozvoj. Čímž takto teoreticky od roku 1944 vstoupil do Bretton Woodského finančního systému založeného na americkém dolaru jako mezinárodní platební jednotce. Už v roce 1943 v Teheránu a v roce 1944 v Bretton Woods prezident USA Franklin Delano Roosevelt nejprve nabídl a potom Stalinovi i přislíbil v té době obrovský bezúročný úvěr 6 miliard v uvozovkách zlatých dolarů jako zvláštní pokračování vojensko-hospodářské pomoci způsobem Lend and Lease na účely obnovy hospodářství SSSR zničeného válkou. A když v Moskvě v dubnu 1944 od jednoho ze sovětských špionů v uvozovkách Cambridgeské pětky Donalda McLeana, oficiálně pracoval jako první tajemník velvyslanectví Velké Británie ve Washingtonu, získali tajnou zprávu, že USA jsou připraveny tuto pomoc navýšit na 10 miliard dolarů. Molotov na příkaz Stalina odeslal na sovětské velvyslanectví v USA zašifrovanou zprávu. Jsme připraveni zúčastnit se Bretton Woodské konference. Pro současníky uvedeme čísla. Na krymské jaltské konferenci, která se konala téměř rok po McLeanově zprávě, v únoru 1945 byly všechny reparace Německa stanoveny na 20 miliard dolarů, z nich polovina 10 miliard byla určená pro SSSR, 8 miliard pro Anglii a USA dohromady a 2 miliardy pro ostatní. Ale Bretton Woodský v uvozovkách dar Roosevelta do této sovětské jaltské kvóty nespadal. To znamená, v letech 1944 až 45 mohl Stalin počítat s obrovskou sumou 20 miliard dolarů. A navzdory tomu se toto v roce 1944 tak úspěšně započaté finanční partnerství Roosevelta a Stalina nekonalo. V prosinci 1945
Roosevelta se zbavili v dubnu. Sovětský svaz s definitivní platností odmítl ratifikovat předtím podepsané Bretton Woodské dohody s ohledem na MMF, AMBOR, čili Mezinárodní měnový fond a tu banku, a od roku 1947 aktivně vystupoval proti Marshallovu plánu evropské obnovy hospodářství a financí. Proces se neodvíjel podle plánu Stalina a Roosevelta, ale podle plánu Žido-Vatikánského centra. Od té doby nás globální prostředník všemožně štval proti sobě. Předběžně dopředu nastartoval ideologickou manipulaci povědomí, asi podvědomí tady má být, na vyhledávání nepřátel, což je samo o sobě antibudovatelské. Dokonce ještě i dnes se na mnohých odráží pečeť studené války a pracují pro rozdělování a diskreditaci partnerů, nebo dokonce na rozdělování a diskreditaci partnerů, kteří touží budovat ve směru společného vektoru globálního historického procesu. Problémů je mezi dvěma mocnostmi mnoho, řešení je jen jedno. Vypracování jednoho pohledu na další rozvoj světa, jinak znovu všechno skončí na kompromisech a rozbrojích. Koncepce byla v uvozovkách elitám celého světa poprvé představena na světovém šampionátu ve vodních sportech v roce 2015 v Kazani, který se poprvé uskutečnil v Rusku. Pravda v Poutníkovi v uvozovkách ukázaná koncepce je znacharská, ale pro začátek, pro účely uvedení supersystému do méně napjatého stavu, to stačí. Čili když to představovali, tak to nazvali nějaký ten výňatek, zřejmě koncepce, který v té Kazani představili, tak ho nazvali Poutník. A dokonce je tady na toho Poutníka odkaz, já tam kliknu a bude to nejspíš v ruštině, to asi v češtině přeložené nebude. A možná, že to bude anglicky, ne, tady vidím, je to rusky. Tak to jenom pro upřesnění, abychom věděli, co vlastně v tom roce 2015 bylo představeno, a pokračujeme. V současnosti se objevila naděje přivést supersystém Zem ke snížení napětí tím, že se odstraní rozpory mezi USA a Ruskem, protože neadekvátní politika představitelů proudu neotrockismu od začátku studené války začala být objektivně odmítaná oběma dvěma stranami. První absolvovalo pěrestrojku jako vždy Rusko. Dnes přišla řada i na USA, přičemž další politika nebude vedena ve stylu brežněvovských a postbrežněvovských polibků, ale nenapodobitelným způsobem, to znamená s uplatněním tvůrčího přístupu, jako i celá politika Putina a bolševiků. O tom, jak se národ Ruska v epoše Vodnáře pohl vpřed, hovoří film Svátek Neptuna z roku 1986. Je v něm znázorněn i původ v uvozovkách elit, které proces přestavby řídili a svou činností probudili Rusy, kteří překonali sami sebe a vstoupili do nových podmínek epochy Vodnáře. Obraz samotného Neptuna nás nejprve odkazuje k trpaslíkovi Černomorovi, což je odkaz na Ruslana a Ludmilu. Počet hrdinů vycházejících ve svátek z moře bylo ne 33 jako v originále, ale 22, přičemž hlavní hybnou silou se na vstupu nebo při vstupu do nové epochy stal lid. Tak vážení a milí přátelé, to je dnes všechno.
z analytické zprávy nebo rozboru zahrát si pětikopějkový Boston. A já se domnívám, že ty zprávy, vesměs ty informace, které jsme tady načerpali, jsou pozitivní a je z toho i cítit optimismus autorů, kteří tuto zprávu psali, a myslím si, že to, o čem čteme, se nám potvrzuje v každodenní realitě. Já vám děkuji za pozornost. Na závěr vám pustím písničku, která má také název Pilgrim Song. Je to od Eni. S největší pravděpodobností se to nevztahuje k poutníkům. Nicméně písnička je pěkná a dívala jsem se i na text, tak ten je o naší lidské pouti a dá se říct o cestě k sobě, o sebepoznání. Přeji vám příjemný poslech a poté následuje Letem světem internetem. Hezké odpoledne.